Prosím tě, mohl bych se tě jenom zeptat, s jakou technikou dneska závodíš? Mohl bys nám ji popsat ve zkratce? Podvozek XRA. Ano, a trošku na vás, abych to kamera zaznamenala, jo, díky. Podvozek XRA, elektronika ERP, motor SkyRC a baterky Orca. Můžeš nám to ještě odkryt, abychom viděli, jak to vypadá vevnitř? Takže takhle vypadá podvozek X-Ray. Je to teda 15, X-Ray není to ten zlodej. Jasně. A jinak, jak se dneska daří? Tak myslím třetí od konce. Důležité je se zúčastnit, nikoli vyhrát v tom případě. Tady je hlavní zábava. Tak to je podstatný. Tak jo, ať se ti daří, díky. Díky.